Vítejte u dnešního videa. Jízda vlakem nemusí být vždy nutně otravná a nudná. Ostatně ve světě najdeme železnice nabízející překrásný panoramatický výhled do krajiny, vedoucí těsně nad hladinou moře nebo překonávají brutální převýšení. Pojďme se tedy dnes podívat na 5 nejúžasnějších železnic na světě. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. 5. místo. Mekong Railway Market. Mekong Railway Market je jedna z nejznámějších atrakcí v Thajsku, kterou pravděpodobně nenajdete nikde jinde na světě. Nachází se asi hodinu a půl cesty od Bangkoku a má jednu vychytávku, kterou jedni milují a druzí nenávidí. Toto místo je zvláštní tím, že se přímo na vlakových kolejích nachází trh s ovocem, zeleninou, rybami a všelijakým jiným zbožím. Vlak tedy projíždí hustě osídlenou oblastí, kdy místní rychle sklízejí své stánky, aby mohl projet. Vše je vypočítané na milimetry přesně. Když konečně vlak odjede, bytě zase rozestaví své stánky a zboží na původní místo a obchod opět zkvétá. Takto se proces opakuje 6x denně. 4. místo. Pilatus Bahn. Nejstrmější železnice světa se sklonem trati až 48%. To je Pilatus Bahn ve Švýcarsku. Dolní stanice se nachází u Lucernského jezera v obci Alpnachstadt a horní stanice leží těsně pod vrcholem hory Pilatus v nadmořské výšce 2132 metrů nad mořem. Vrchol hory Pilatus pak turistům nabízí jedinečný pohled na Lucern a Lucernské jezero. Zdejší ozubnicová dráha funguje od roku 1889, kdy na 4 kilometrech překonává převýšení 1635 metrů. Pokud vás tato zubačka zaujala, letos už jí bohužel nestihnete. Jezdí se pouze od května do listopadu. Trať totiž v zimě zapadá sněhem a údržba sjízdnosti v horních úsecích není prakticky možná. 3. místo. Ledovcový expres. Ledovcový expres není jen nejslavnější panoramatickou železnicí, ale také nejpomalejším rychlíkem světa. Cesta z Cermatu do Svatého Mořice nebo Davosu má necelých 300 km a trvá zhruba 8 hodin, ale za to komfortně zařízený vlak projíždí skutečnou místy neporušenou přírodou, tichými alpskými pastvinami se šumícími horskými potůčky a vodopády, skrze tradiční horská údolí se staletou kulturou a na trase přejede 291 mostů a 91 tunelů. Vy si tak můžete přímo na sedadle vychutnávat lahodný oběd, zatímco budete mít panoramatický výhled do krajiny. Vzhledem k velkému zájmu jezdí v letní sezóně až 3 páry těchto vlaků denně. 2. místo. NDV Railroad. Abychom zde neměli jenom krásné železnice vedoucí dechberoucí krajinou, pojďme se podívat na jednu z nejhorších, nejkřivějších a nejméně udržovaných železnic na světě. Tato 93 km dlouhá trať vedoucí z města Woodburn v Indianě do Liberty Center v Ohio mluví sama za sebe. Jen se podívejte na ten otřesný stav kolejí, po kterých vlak musí jet tak pomalu, aby nevykolejil. Podobných úseků je na celé trati hned několik, ale naštěstí zde nenajdete vagóny sloužící k přepravě osob. Železnice je užívána k nákladní přepravě potravinářských produktů, chemikálií, kameniva, nejrůznějších hnojiv či obilí. 1. místo. South Devon Railway. V dobách průmyslové revoluce se v Anglii budovaly železnice, které propojovaly i ta nejzapadlejší města s civilizací. A tak v roce 1872 vznikla železnice s názvem South Devon Railway, vedoucí malebnou venkovskou krajinou. Na této trati však najdeme i úsek těsně nad hladinou moře a když přijdou větší vlny a horší počasí, cesta se rázem stane adrenalinovým zážitkem. Již 14x za svoji historii musela být železnice kvůli vlivům nepříznivého počasí opravována. S tím, jak se však bude zvyšovat hladina moře, bude stále zajímavější po této trase jezdit. 2. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.